Komaří se ženili. Ženili, kapku vína neměli. Přiletěl tam slavíček, bzem, bzem, slavíček, přines vína žejdliček, bzem, bzem, žejdliček. Komaří se opili, opili a komára zabili. Komár leží v komoře, bzm, bzm, komoře, mužka pláče na dvoře, bzm, bzm, na dvoře. Nepláč, mužko, co ti je, co ti je, však ti komár ožije. Těžké jeho ožití, bzm, bzm, ožití, víš je na smrt zabitý, bzm, bzm, zabitý. Sádlo z něho vybrali, vybrali, za 5 zlatých prodali. Jo, prodali ho. Jo.